Takže čau lidi, tady jsem zase já, Šukal Pepa Mrdal. Teď jdu natáčet svůj svět a bude tak asi všechno. Takže dneska se poslední hlavní základnu, kde budeme všichni jakože kámoš, já a kámoš. A tu základnu se pokusím tvojím během 5 minut, dejme tomu. Což nedáme, protože to bude brutálně velká základna, takže asi tak, no. Takže tady se ty mrzko jedná. Dejte mi prosím odběr. Asi takhle, no. A prostě, já nevím si. Takže pište dolů do komentářů, co by jsem tam měl ještě zlepšit, protože ten svět nemám ani den a je to tady hnusný prostě. Ale prostě ty enchant jabka, tak to byste měli vědět, z jakého to má, prostě jakože z jakého to má prostě způsobu. Se jdu podívat, A to jde. Já mám hlad, kurva. jestli se na to dá vůbec koukat. Já jsem nažrat. Takhle asi. Jsme tady zpátky, takhle vyspat. A teda momentálně teď jdu nahoru na tu základnu. Tady jsem nějaký dřevo. Počkej, vlastně ho mám u sebe, viď. Takže jdem nahoru. A tady jsem mi nepítěl, protože tady je toto, protože mi nevyzbylo, takže jsem tam dal prostě dřevo. A zrovna jedno mi chybilo, takže mi chyběly 2, neřeknu, ale to je prostě, chápete? To bych jsem potom řekl nějakou lepší vymluvu, ale lepší prostě vymluvu mě nebere, chápete? Chápeme se, ne? Jo, a tady z té základny potom chci postavit jakože most na tam ten ostrov a tam ten ostrov. Jelikož jo, tady jsem ještě začal dělat základnu, ale chápeme se, nevíte, jak to myslím. Takže takhle, já mám takhle, prostě scénu hlavní. Asi takhle. Základovou mít takhle nejméně 3 patra. Aby každý z nás tam měl jednu poradnu, protože já a kámoš tak budeme mít pod sebou, jakože u sebe, a ten třetí je ten, co jakože kam ani moc jakože hlasit nebude, protože ten má úplně pojebaný telefon, systém a tedy. Takže jdeme tomu, že to třeba bude s náma, takže nesmíme se na něj zapomenout, víte, jak to myslím, ne? Tu ty čurákový dole. Jako prostě mluvím z důvodu toho, že nevím, vlastně to baví. A ano, jsem holka. Takže takhle. Já jsem spal momentálně teď. Jo, takže tuto nebude jako partro, ale tuto bude jako takový přízemí. Chápeme se, ne? Ale tuto prostě nebude to patro, ale bude to takový přízemní vchod do ráje prostě. Já nemůžu, já natáčím video na YouTube. Jako chápeme se, ne? Každý nějak začínal, takže... Ale víš, co je dobrý? Že já za 2 dny dojdu za ředitelem a budu vydělávat svoje YouTube money. Tomu píšeš komu? Potres. To píšeš komu? Ondrove. On chtěl, aby jsem šel nahoru si něco s ním zahrát, ale jsem řekl nechce. Jo, a jen tak jakože pro zajímavost, tady ten barák bude jakože pro mě, pro kámoše, nevím, jestli jsem to ještě říkal, ale já jsem takový místní debil, takže to by moc nemusíte, víte co.
Jo, ještě to přiznám, to víte, že jo. Ale tam jsou ještě dně. Já jsem taky. Takže takovou ještě třeba takhle hezky pěkně u sebe. Nevím, jestli jste si koukal na ten první díl, ale v tom prvním díle jsem ještě představoval svůj barák. Že tuto je asi moje druhý video, co dám tady na... jak se to nadává. Já jsem prostě jakože serveru, ale od té doby asi budu vydávat jakože víc videí na svým serveru. Takže prostě chápeme se, ne? Čekaj, kde byla ta kravina? Čekaj. Teď jsem to takhle, to nevadí. Takhle. Tak uděláme ještě jednu. Takhle, takhle, takhle. Jo a schválně mi pište, jak moc vám píšou holky, protože mě to docela jakože zajímalo. Protože tady mě docela mrdají. Já si vypnu oznámení. Já jsem hovado. Tak se mi klidně smát můžete, protože jsem trošku vpadl. No, ale tu toho. Takže tady to se stopnu a udělám asi opravu a vrátím se, jo? Čau. Takže už jsem tady a jdu se stavit. Jsem se ještě jednou vylezl. Ahoj lidi, vítám vás u Vylezl nového na videa z Brawl Stars. Budu teď natáčet nejenom že Minecraft, takže i Brawl Stars, to mi takhle asi pěkně. Nejenom, že fakt budu natáčet Brawl, tak ale i jakože chápu. Jaká jsem umřel, se tak debil. Takže... Tohle byste chtěli, tak můžu natočit jakože aspoň nějaký video z Brawl Starsu. Ale myslím, že je menší pravděpodobnost, že byste čekali, že jsem to tak jako natáčel, ale jako můžete psát, jo. Už mám několik her stáhnutých a chci je jakož natáčet, ale ne. Nevím, jestli byste to chtěli, jo, ale... Kdybyste chtěli, tak napište do komentáře, za jakou postavu mám hrát. Já to když tak risknu prostě. Ale nejvíc se mi asi nejlíp hraje s tím Edgarem. Joj, už mi došly bloky, no, ale... Mám ho rád, dobře se s ním hraje a mám ho fakt hodně rád. Takže to bylo jenom tak na úvod. A pro dnešek by to stačilo, tak čus. Co je dobré video? Ještě jsem... Ano, jsem blbej, prostě nepochopíte. Já jsem tak trošku skočil dolů a... Čau lidi, vás to další video. Snažíme se prostě nějak jakože nepodvádět, jo. To je můj hlavní svět, ve kterém jsem třeba ještě nepodváděl nikdy. Takže chápete mě, ne? Prostě kdybyste se chtěli nějaký prostě jakože, aby jsem zahrál třeba One Block, Skyblock, s Lucky Blockama něco, jsem třeba něco pište, protože jsem třeba hrál jenom hrál jsem teda jenom s Lucky Blockama, One Block jsem hrál jenom jedno, vlastně několikrát, to jsem měl dohrát během 1,5 dne, takže asi tak, no. Ale vidím to tak, že za chvilku budu končit, až to stavím. A ano, říkal jsem zde, že jako, že to bude trvat tak 5 minut, ale vidíte, co se děje, ne? To jsou
To jsou videa, já natáčím na YouTube. Teď jdeme zase nahoru vždycky. Natáčím video, už jsem to říkal tomu bráchovi. Co natáčíš, brácho? To už natáčím. Ne, vůbec nečituju. Jakože já nečituju, jo, ale jako já jenom hraju prostě tak, jak se to má hrát. A na tvořivu jsem třeba to dala jenom jednou, protože jsem měl třeba full dia a jsem úplně všechny diamondový a měl jsem brutálně dobré věci. Ale jelikož to natáčím pro vás, tak budu tam mít takhle. A někdy postupně si tady budu dělat takový i stáj. Budu tady si postavit vlastní pevnost. A můžete mi psát, kdybyste se ke mně chtěli připojit, tak můžeme psát do komentu, jak to udělat, protože já jsem to třeba ještě nezkoušel prostě taky na dálku. Takže chápeme se lidi, ne? Toto chce víc lidí, abyste prostě, alebo kdybyste dělali, tak si můžeme zahrát PvPčko. A můžeme klidně tady na tom mým světě, to by mi vůbec nevadilo. To bych úplně rád, úplně bych byl rád. No? Ne. Jo. Cože? Se na to má chuť. Se nažereme. Já už jsem mu to dal. Já jsem taky nějak. Já to mám tady. Jo, ale chcete slyšet nějaký zvuk, tak to nevnímejte, jo. Protože to jsou nějaký malý lidi. Neříkám, ten z toho se mnou natáčí, tak to je frajer. Víte, co prostě odebírejte, aby měl všechno prostě na úspěch. Chápeme se, ne, ale jako tady prostě jeho brácha je trošku postižený, takže to si nevšimejte. Chápeme se, ne? Tak já jsem taky hovoru. Prostě... Já to takhle řeknu, děláme pěkně, hezky pěkně, takhle. Teď takhle, tady zničíme to dřevo. Tady zničíme tady kousek třeba. Jdeme nahoru. Dřevo, takhle dřevo, takhle dřevo, takhle dřevo. Takhle. To je tak pěkně, takhle. Tak. Čekejte. Aha. Tak to se mi nezařilo. Ale já jsem ještě na to budu mít malou bloku. A fakt jsem jako línej jít dolů a natěšit si tam pár bloků. Jako problémy to nedělá, jo, ale sere mi to. Víte, prostě chápeme se lidi. Necháme ho vypuknout takhle taky. A teď jdeme opravovat. Momentálně teď to opravím jakože v kreativu, protože mi to už staré. Takže takhle, sorry, jakože omlouvám se, jo, ale...
dalším díle asi poslím tu obrzeď. A připravím se na to jakože dneska, ale teď jenom půjdu do dolů. A těším si nejméně tak 10 staků toho šutru. A poslím tady asi 5 bloků nahoru zeď. Kolem tady toho mýho. Prostě chápeme se lidi, ne? Prostě, pište do komentů, jestli vás to taky sralo nebo ne. Ale To nevá, tak když tak jak to, teď budeme natáčet, ty už můžeš s náma rovnou. ne, já ten označení tuto, tak to je v pince. Takže jakože teď sorry lidi, jo, ale já si musím čípnout i... Ne, nemusím. Já to mám tady v tom. Ne, já nechci tuto, já nechci pravidla hry, ne. No? To umí Kikina, já to neumím. Takový menší hackování, ale nevadí. Takhle, dáme si zpátky přežití, jo. A... No, co se děje? Jo, jako lidi, toto video tak bude potovat, kolik mám procent. Jo, teďka to natáču do té doby nevybije telefon, no. Jako chápeme se, ne? Pro diváky všechno. Jako, jestli nebudou tady ty lajky. Já vám přísahám. To je moje poslední video. Ne, dělám si prdel, chápeme se, ne? Prdel musí být. Tak se dáme brnění, dáme si štítek, takhle pěkně. A jdeme těžit stromy. Už jsem tady, zpátky. A... Ty kurde. Necháme vypuknout. Hej, Buzerant je uchylnej. Víte to, oni jsou úplně uchylní, co zombíci úplně. Mají rádi maso, no to víte. Ještě že já jsem vegetarián. Jo, ano, ty se mě, proč já to tatuju jedině patrem, když mám trošku víc liny, jo, ale je to prostě dalo by se říct, že mi to kašle. Protože nám to naše ta nedovolí a vaše nám tam určitě jít nedovolí. Jaká? Paťo, jakou má na dvojce tetu? Ne, já jsem taky debil. Takže lidi, sorry, půjdeme pomalu. Jako vím, jo, je to dlouhý, jo, ale... Hej more, proč nepřijdete k nám? To se nebudu padat dolů jak sviňák, takže... Tady jsem si musel dát spítku, protože... Chopíme se, ne? Prostě jsme na vrcholku Mount Everest a... Lezu na vrchol Mount Everest, nehočím tam, to nezajímá, lezu do nebe, yeah. Prostě... Jakože... Mám pár staků, jakože toho, jo, ale... No my nemůžeme k vám, protože je tam machová.
Ještě jeden, co takhle stačí. Jsme vybrali plný inventář. Hlavně se legl telefon, to nevadí. Se zahojí. Asi takhle, taky to bude. Jo a jen se chci zeptat, lidi, ten kdo má holku, určitě jsou strast. Řadinou jsou holky jsou takový divnotvorky, takže to jsou prostě takový stvoření s těma obříma divnotvorama, co mají na hrudi a tedy. Chápeme se, nevíme, o čem mluvíme. Čili už mám mnoho, to je prostě taková pecka vůbec. Takže asi teď už nebudeme spovat, takže... Necháme si dobít úplně to. Ano, udal jsem jedno srdíčko, vím, nevadí. No. Srandu. A ty za to budeš chtít prostě můj mobil. No, to nechce. Jo, jenom jakože chci ještě říct, že to video nestopnu dřív, jak to nebudu mít hotový. A hotový to budu mít tady, až udělám ty 2 patra a do každé částky udělám s klukou jen tak jakože neudělám, já to spíš potom takovou tu obří kancelář. Jo? Takže asi tak, protože učívala jsem akorát teď o tom světě jenom jednou, přísahám vám. Jako jen jako chcete vám zapřísáhnout s jinou. Můžete mi dohaž zavřít, pak jsem spadl. Tady dáme ještě takhle. Prostě no. Já jsem taky hovaďák. Jo, a mám ještě jedna věc, takže... Co jsem chtěl říct?
že v posledním díle, jakože tuto budovy, to byl ještě potom ještě jeden díl a tam chci právě natočit své odhalení a ty prostě kraviny, co dělá každý youtuber, to prostě musíme prostě být dokonalý. Protože jsme začátečníci, musí prostě vlastně úplně všechno a jako upozorním dopředu. Bývám tak sakry oči, protože mám prasnou oční bůli.